Je to už 15 let od vydání jedné nenápadné české hry. Hry, která byla tak hrozně nenápadná, že vyhrála snad každou cenu, na kterou si vzpomenete. Naprosto dostala 100 000 hráčů po celém světě a prodala přes 2 miliony kopií. Joe, Tommy, Pauli, Vito, Sam, Eddie nebo pan Salieri. To jsou dnes mezi českými hráči totálně legendární jména, která zná úplně každý. A pokud ne, tak se o nich dneska něco dozví. Takže pánové, nahoďte saka, vemte si bouchačku a vítejte v rodině. Tohle je historie série Mafie. Pozdravuje vás pan Salieri. Je jaro, rok 1997 a v Česku je zrovna absolutní herní sucho. Až na nějaké brány z Keldalu a pár dalších malých adventur u nás žádné české hry prakticky nevychází. Ale jsou tu dva mladí vysokoškoláci, kteří s tím chtějí něco udělat. První český herní distributor Petr Vochoska a nadějný biznismen Jan Kundera. Společně zakládají studio Illusion Softworks a o rok později vydávají svou první hru pod názvem Lurid Land. Následuje krátká adventura Léto s Oscarem a kultovní taktická střílečka Hidden and Dangerous. V této době se k Illusion Softworks přidává budoucí česká legenda Dan Vávra jako grafik. O pár měsíců později se ve studiu diskutuje o další hře a právě Dan přichází s ambiciózním nápadem vytvořit komplexní střílečku z pohledu třetí osoby, zasazenou do mafiánského prostředí. Uchvátí všechny své kolegy a ještě ten samý den je rozhodnuto. V listopadu roku 1998 začíná vývoj první Mafie. Ještě do konce prosince měl Dan sepsaný scénář celé hry a začal s designéry pracovat na herní mapě. Začali postupně kreslit na čtverečkovaný papír jednotlivé ulice, k ním přidávali domy, čtvrtě a nakonec vytvořili na tu dobu obří město o velikosti 45 km čtverečních. Město inspirované New Yorkem nakonec dostalo jméno Lost Heaven. Původně mělo být ale ještě větší. A podobně to bylo se všemi dalšími plány ambiciózního Dana Vávry. Tak třeba když byl hlavní hrdina zraněn, musel jít, podle Danových původních poznámek, za doktorem. Musel si kupovat drahé oblečení, aby udělal dojem na své mafiánské kolegy. A všechny auta, lidi a zbraně si musel sám sehnat po hospodách, barech a u překupníků. Po celém Lost Heaven navíc měly být původně kavárny, muzea, restaurace, ale i obyčejné domy, do kterých mohl hráč kdykoliv vejít. Nakonec nic z toho ale jaksi nedopadlo, kvůli nedostatku financí a hlavně času. Vývojáři ale brzy narazili na velký problém, zastaralý herní engine. Jejich mafii totiž začali budovat na stařičkém engineu, který používali ještě u Hidden and Dangerous. Ten, jak se později ukázalo, ani zdaleka nesplňoval jejich požadavky. A tak se muselo začít na novo. Další dva roky strávil Dan Vávra a jeho tým prací na novém vlastním engineu, který pojmenovali LS3D. A rozdíl byl znát na první pohled. Ve staré verzi vypadaly všechny postavy zvláštně. Byly nevyhlazené a měly ostré rohy. Představte si trošku vylepšenou první Lara Croft. HUD bylo úplně jiné. Auta měla neprůhledná skla, po ulicích chodilo málo lidí a všichni navíc vypadali skoro stejně. Uběhl další rok a vývoj Mafie už se chýlil ke konci. Byly hotové všechny animace, většina z nich se dělala s pomocí motion capture, dokončoval se dubbing a probíhaly poslední úpravy. 29. srpna, po dlouhých 4 letech vývoje, hra konečně vychází a vyvolává menší šílenství. Úplně každý, dokonce i ti, kteří žádnou hru v životě nehráli, si chtěli mafii vyzkoušet. Dan Vávra do hry navíc vložil tu pravou mafiánskou atmosféru amerických 30. let z jeho oblíbeného filmu Goodfellas. A protože tehdy byla o mafiánskou tématiku nouze, šla mafie na dračku. Do roku 2010 se prodalo zhruba 2 miliony kopií, což je na tu dobu nevídaný úspěch.
Každý správný český hráč už dnes zná příběh mladého taxikáře Tommyho Angela, kterému navždy změní život Don Salieri a jeho rodina. Tommy se stane mafiánem, poznává parťáka Paulího, Sama, svou budoucí ženu Sáru, koktavého Ralfa ahoj, Tome. A spoustu dalších skvělých postav, které ještě zvýraznil legendární český dubbing. Marek Vašut, Petr Rychlý, Luděk Čtvrtlík, Bohdan Tůma nebo Antonín Molčík. To jsou jména a hlasy, na které už prostě nezapomeneme. I přesto, že vývojáři nestihli uskutečnit všechny své plány, se do hry nakonec dostalo celkem 70 vozidel, včetně 19 speciálních, 25 originálních songů, třeba od Louise Armstronga nebo bratrů Millsových, které opět neskutečně dotváří atmosféru. Hra byla nakonec přeportována i na PlayStation 2 a první Xbox, což tvůrci původně vůbec neplánovali. Každé auto má navíc funkční blinkry, tachometr i ukazatel stavu benzínu, což bylo na rok 2002 naprosto přelomové. Bohužel, Mafia vyšla jen pár měsíců po vydání známějšího GTA 3 a tak byla nakonec méně úspěšná, než by si zasloužila. V několika recenzích, třeba od britského Eurogameru, dokonce získala slabé hodnocení prakticky jen kvůli GTAčku. Většina recenzentů ale Mafii chválila. Užívali si dobrý gameplay, cutscény. Ve vývojářském týmu bylo i několik lidí z FAMu. Propracovaný jízdní model, žijící město, které se opravdu podobá své předloze, slušné množství zbraní a samozřejmě skvělou hudbu a příběh. Od vydání Mafie ale uběhlo už 5 let a pokračování nikde. Někteří fanoušci i tak hráli jedničku pořád dokola. Ní vytvářeli módy a ten zbytek neustále bombardoval vývojáře výhruškami a prosbami. Pomalu se ale začínalo proslýchat, že Illusion Softworks pracují na nějaké nové hře. Na něčem opravdu velkém a přísně tajném. Byl 21. srpen 2007. Den před zahájením každoročního Gamescomu v německém Lipsku. A čeští vývojáři z Illusion Softworks přišli s důležitou zprávou. Byla oznámena druhá Mafie, která se měla stát největší a nejlepší českou hrou vůbec.